čerešničky, čerešně, vy jste sami vysypali na cestě. Kdo vás najde, ať vás pospírá, já jsem měla včera večer frajíra. Pojďme společně navštívit jedinečné relaxační místo v Sedlnicích, které bylo již v 19. století konečným cílem vycházek místního svobodného zámeckého pána, prozaika, básníka a dramatika třech srdcí Josefa Karl Benedikta von Eichendorffa. 2 kilometry od středu obce vzdálený listnatý les byl tím pravým inspiračním médiem, kde ve volných chvílích tvořil svá poetická díla. Vydejme se tedy od Sedlnického zámku cestou kolem sportovního areálu a nové bytové zástavby pod selským lesem, kterým básník chodíval, než byla vybudována nová cesta o staletí později pro potřeby zemědělců. Ta nás zavede na horizont k nové tlakové vodárně, ze které se rozvádí voda nejen do samotných Sedlnic. Na této cestě se nacházejí informační tabule s vyhlídkou jak na Sedlnice, tak i na další vzdálené obce a vzdálená pohoří. A to máme již jen kousek k rozcestníku s křížem republiky, kde se spojují přístupové cesty k onému pamětnímu místu ve směru od Sedlnic a od Příboru a z Kotnice. Ty využívají nejen milovníci přírody, aby došli k relaxačnímu a odpočinkovému místu u Josefova dubu v rámci procházky, cyklistiky, anebo jen tak zavítali lidé procházející tímto krajem. Ty hned u vstupu do areálu uvítá cedule s informací, že se nacházíte na území Sněženkového království, konkrétně na území krále Miroslava. S původem názvu vás seznámíme později, až dojdeme alejí rozkvetlých třešní k informační tabuli ceny Miroslava Moravce. Nacházíme se zde v době velikonočních svátků a tak u této příležitosti zde vznikla Galerie uměleckých zahradních děl v zóně Moniky Hajné. Ta zde celoročně vystavuje předměty, které přizpůsobuje daným ročním obdobím. Celá její iniciativa, nazvaná Dejte věcem druhou šanci, může návštěvníky tohoto místa inspirovat k podobným tvůrčím záměrům. Díla, která zde můžete shlédnout, vytvořila převážně z věcí, které by skončily někde na skládce nebo by se použily na topení. Není žádný umělec, ale od dětství ji baví něco vytvářet, předělávat. Ráda pracuje s materiálem, jako je dřevo, kámen
a s věcmi, které už ztratily své místo v tomto světě. Věkem se samozřejmě člověk vyvíjí a uvědomuje si hodnoty života. Miluje práci na zahradě, kde druhotně ráda vytváří kompozice. Dnešní doba má spoustu námětů, ze kterých může čerpat. Pokud se Monice Hajné něco zalíbí, tak hned hledá možnost, jak onu věc zpracovat do výtvarné podoby. Snad si z tohoto místa odnesete malou vzpomínku, třeba fotečku. A bude vás možná inspirovat také si něco vyrobit a zamyslet se nad nepotřebnými věcmi. Že Monika je osobou v skutku s poetickou duší, dokumentuje její báseň věnovaná tomuto místu. Nejspíš v sobě něco mám, věcem nový smysl, šanci či život dát. Dosloužilost ku prospěchu dám. Ještě na chvíli se hodlám tvořivosti kát. Proč? Co v srdci mi dlouho bylo, hned zahazovat vdál. Dám radost sobě i vám, umem obdarovávám tento pás, aby aspoň na chvíli jste spočinuli uprostřed těch nevšedních krás. Duši v galerii do pohody naladit, vždyť v tomto poklidu je nám snáz. Líbí se vám tady